Mobily, počítače, internet a v neposlední řadě i sociální sítě se staly každodenní nezbytnou součástí většiny z nás. Usnadňují nám život, díky nim můžeme komunikovat s lidmi po celém světě nebo nakupovat. Využívání moderních technologií ale sebou nese řadu rizik. Mezi ně patří například hoaxy, kyberšikana, sexting nebo zneužívání osobních údajů. Já myslím, že je naší důležitou úlohou, abychom na ta případná rizika, která jsou s tímto světem spojena, abychom děti upozorňovali. Upozorňují na to určitě učitelé, rodiče, ale možná někdy sami si neuvědomujeme, když se přihlašujeme do nějakých sítí nebo využíváme mobilní telefon, co všechno na nás může číhat. Možná právě největší nebezpečí je neznalost toho, co vlastně to nebezpečí může být. Neznalost toho, co se s informací, kterou já na tom internetu sdílím, co se s ní skutečně děje, kdo k ní má přístup. Zvýšit informovanost o rizicích internetu a možnostech prevence a pomoci je cílem projektu Kraje pro bezpečný internet, do kterého se zapojilo i hlavní město. V minulém roce se ho zúčastnilo celkem 1428 pražských studentů ze 43 základních a středních škol. Stačilo se zúčastnit soutěžního kvízu a správně zodpovědět všechny otázky. Nejlepší a nejrychlejší žáci byli oceněni v rezidenci pražské primátorky. Nejdřív jsme dělali normální kvíz a pan učitel nám potom řekl teda, kdo ho udělal, takže má zkusit Kvíz Plus, udělali ho jenom z naší třídy, jenom já a můj spolužák. Pak mi přišel e-mail, že jsem se dostala do finále, bylo to příjemné překvapení. No, mám hroznou radost a moc to teda náročný nebylo a překvapilo mě to. My to vlastně děláme první rok a bylo to super. Se nám to zdá důležité tohle téma, takže jsme je motivovali, podporovali, snažili jsme se opravdu. Ta zpětná vazba byla o to zajímavější, že vlastně jsme si potom i povídali o těch otázkách. Jana Jančářová, která se umístila na prvním místě soutěže, bude 6. února bojovat o výhru v celostátním kole v budově Středočeského kraje. Jana Šilerová, Televize Praha.